Hop. Podíváme se mu do inventáře. Se mu podívám. Co pak to tady má? Já jsem mu zkusil vzít kamen. Schuje si na to přijde. Co bychom udělali teďkon? Hele, tady se napal ještě, to je ještě ten další hráč. Tak to je perfektní. No, co bychom tady tak mohli udělat? Aha, musím se znovu partnout. Co bychom tak mohli udělat teď? OK. Jsou tady. Zkusím tady někde dát diamanty. Schválně si jich všimnou. Všimli si. Takto. Kde je? Je to je pavouka. Zkusím něco sebrat z inventáře. Sugarcane. Schválně. Jaká bude jeho reakce? Co bychom jako asi tak mohli udělat? Dáme bouřku. Zkusím se zase partnout tady na toho. A ten je zase v jeskyni. Tak zkusíme sem dát haska. To bude takový divný. Zkusím sem dát redstone torčku. Takto. Tak on jde na povrch. Tak nic. Tak tady. OK. Tak já tady třeba o kus dál takhle zkusím dát dveře. A vezmu si redstone torčku.
Schválně jsou na ty dveře. No, moc si to asi nevšimla, co? Tady prostě nějaký hráč pobíhá. Aha. A tady je. Takhle, jo, tady tohle místo. Počkat, něco někdo píše do chatu. Na povrchu. Asi se dali TPA. Možná. To je perfektní. Kdybych tady mohl dát... Co bych tady třeba mohl dát? Tady bude kovárna. A já tam do česky něco dám. Ona je prázdná, takže tady asi možná byl ten Pepadok. Ale já takhle tam rozmístím redstone, to bude... Takto. Tak. Tady zase. Tady je další kovárna, ne, to je to sama. A teď půjdou dovnitř, že půjdou dovnitř, prosím, jdou dovnitř. A to je jiná. Ne, to je jiná? Jo, to je jiná. Tak tady uděláme úplně to samé. Jo. Nevypadá to, že by si tento hráč všímal. Hej, netroll. Tak tyhle už asi ví. Tak zkusíme tady Pepadok hráče. Dám 500 jemu, 500 coinů. On prostě jen takhle chodí. Tak zkusíme semkrát redstone torčku, jestli tady půjde. Hele. Ne, tak zkusíme sem ještě. Hele. Ne, nevšiml si toho. Jde do vesnice, takže půjde po cestě. Zkusím tady dát redstone torčku. Jo, Dobrá, já zkusím dát weather clear. Tak. Třeba... Nice. Pěkně už je vidět. Krásně. Sluneční den, teď půjde dovnitř. Tady místo trošku bude redstone torčka. Šel dovnitř.